Čau to lidi, tady Skeleman a vítám vás u mého dalšího videa. Dneska to bude speciál za 20 odběratelů. Ano, je to tady. A asi jste si všimli podle názvu videa. Bude to Minecraft. A jdeme začít. Jak jsem se tady koukal, tak jsem si stáhl asi novou a tu. Tady asi možná vidíte. Bude to určitě série. To se nebojte, Minecraft série. Když dáme create new, tak se kouknu sem a chci se kouknout, protože teď jsem si stáhl a jenom se na to jdu kouknout, nebojte. Jenom jsem chtěl s váma a sekundu si natáčíme. Jo, dobrý. Možná se to bude chviličku lagovat. Wow, ale wow. Tak to jsou asi nový bloky. A nebo mám texture pack. No, takže. To je asi tohle, no, ale co se tady má dělat? Jo, a taky lidi budou mapy, to normální mapy, ty hodiny, to je libec, ale. Budou mapy, ale ne od fanoušků, ale jenom normální mapy od nikoho. Co to kurník je? Jenom se tady s vámi porozlídnu, mám tady dárky. Ano, pardon, maestro. Moc se omlouvám, maestro. Na tohle nemám. To chci bez těch, já jsem se lekla, já to mám hrozně nahlas. Vypadal. Ha. Nemůžeš co? Aha. Teď tam můžu jít a... Co jsou to ty? Nejsou to truhly nebo... To je vlna. Jo. Je tuč. Chápu. Koukněte na ty hodiny. To je líbec. Možná tady někde budete mít napsaný, jestli chcete, tak pište jinam. Já se tady chci s vámi pokuchat od tohle. To je Santův Klaus. Tak ale jako je to tu libový, jako muffiny? Muffiny. A sklíčko. No, to je jedno. Jdeme pryč. Budete tady mít určitě někde napsaný, kolik si to máte, třeba to. Hurá. Dáme generate random. No, jo, bude se to, jak se to bude jmenovat? Bude se to jmenovat IT Skeleman.cz. Dáme to tady na normál, já nemůžu. Wow. Dáme si tamten. Doufám, že vám to vadit nebude. Budeme to hrát, no víte co? Já si to udělám pak. Tak jdeme tam. Prosím, ať to je něco normálního. Natáčení by byl docela problém. No hurá. Jsem si... Přesně tenhle biom jsem potřeboval. Tenhle biom já miluju přesně.
Takže to začneme jako normální Minecraft. Normální Minecraft jsem nehrál hodně dlouho. Maximálně jiný hry na PC, ale... Jo vlastně. Moc vám děkuju za 20 odběrů, já nevím, jak jsem tam mohl dosáhnout. 20 odběrů lidi. Není normální. Tak pro mě to normální není, pro někoho jo. Mám muset si radši tyčku, abych třeba někoho umlátil, ale máme tady domek takovej menší. No, já bych šel najít vesnici a po tomhle dílu bude určitě ještě jeden. Lidi, já vím, dlouho jsem nenatáčel. Ano. Dlouho jsem nenatáčel, ale dneska jsem měl tu náladu. Jinak jsem vždycky neměl to. Snad to nevidíte. Doufám, dobrý. Doufám, že jste to neviděli. Ale asi jo. Bylo by nejlepší, kdybych našel nějakou vesnici. Ale já bych potřeboval jít tam, ale... Jsem se řekl, že spadl, ale... jdeme. To prč. Jeskyně. No lidi, já jsem se hrozně vždycky lekal tohodle. Neříkej, že ono se to zlepšilo. Pojď, padem. Budu si muset dělat hlavně teď domek, ale tohle bude taky jednou potřebovat. Jídlo je zatím... Já bych si udělal zatím lidi domeček tady. Tady je na to úplně takový to místo hezký. Já se bojím, že mi na to nevystačí dřevo. Za prvý. Bum. Musíme šetřit dřevo. Šetříme dřevo. No já mám to asi stopnu, až to budu mít dostavený. Tak zatím čus. Tak lidi, jsem zpět. Mám tady postavený svůj baráček. Byla to fuška, ale to vy věřte. No, všiml jsem si tady tohodle. Mout. Já chci. Pardon. Já to mám hrozný náhlas lidí. Mám tam krafťák, je prostě, co jsem neměl, no. Chci to zabít slepicu. Mám hlad. Nebo ne, ale... Tyhle si nesnáš. Hej, cípni. Hej, no tak, ale... Zase lidi, pardon, mně se to tak... Cípni. Umři, prosím. Jde na to můj život. Já jsem ji zabil dvakrát. Tady jsou XPčka, nekecej, to je fakt dobrý. No. No. Já bych šel něco tady natěžit a pak a pak bych to asi ukončil. Nebojte, hned po tomhle dílu vyjde další a
Už by to mělo jít normálně, to natáčení. Mělo by to být každý den, no, tak čtvrtek, pátek. Tohle mi tak. Není tady třeba nějaký nový. To je button. Sticky big. Znovu. My friends forever die. Tady není nic vidět. Asi to tam dám tak, aby jak to potřebuje. Nejde, prosím, já chci spát. Spát! No. Tak já doufám, že se vám tento díl líbil a zatím